Takže ahoj, já jsem Honza Veselý, jedu fórum, otec, duchovní. Já vám řeknu, jak to začalo, protože to myslím, že se hodí takhle na ten úvod. Já jsem vlastně organizoval minulý rok Web Expo Startup Camp, což byla 10denní workshopová akce, dokonce tady Marek tam byl, která dala poměrně, jako jestli jste někdy organizovali 10denní workshop, tak asi tušíte, že to jako je hodně práce předtím. Já jsem si tím příležitostně potkal hromadu lidí, který jsem si říkal, hele, vás dám dohromady, to dává smysl. Takže někdy v květnu minulého roku jsem udělal u nás v kanclu takovou malou akcičku, bylo nějakých 10 lidech, všem se to hrozně líbilo. A všichni říkali, že jako omezit to vlastně na to technické vzdělávání dospělých, což byl ten původní záměr, že je vlastně zbytečný, že bychom to mohli nějakým způsobem rozšířit. Tak jsem to rozšířil, udělal jsem druhý setkání, tam už přišlo nějakých 20 lidí. Měl jsem třetí setkání, to už bylo v coworkingovém prostoru Hubu. Tam už přišlo nějakých skoro 30 lidí, hromada prezentací, jelo to čím dál tím líp, feedback stále pozitivní. A takhle už vypadá sedmička, už je vlastně nacískaný ten konferenční sál, tam je asi tak jako 70 židliček, takže nějakých prostě 60 lidí. Standardní představovacka na začátku, ta jela už od toho dne 1, i v těch 60 lidech to jde. Já jsem myslel, že to není možné. 4 hodiny nám to trvá 60 lidech. Neuvěřitelné. Tady jsem Ondráčně zvětšinil teda na velkou plochu. Jedeme standardních 5 prezentací po 5 minutách a 5 minut diskuze, což je tak akorát, než se všem začne chtít na záchod. A pak je networking, který díky tomu, že vlastně to téma je vyloženě omezený na inovace ve vzdělávání, tak ono to hezky profiltruje lidi, kteří tam chodí. Takže opravdu je s kým bavit se vlastně okamžitě. A proč to vlastně celý dělám? Já začnu tím asi nejniternějším pro mě, a to je svoboda. Je to hlavně svoboda volby. Já to nedělám proto, abych měnil systém, abych bojoval se systémem. Mně to přijde jako hodně nevěděla, že není vynalezený jako celkem k ničemu. Je to o tom, že já nechci, aby na mě někdo vnucoval nějaké svoje představy, jak se mám vzdělávat, aby na moje děti vnucoval někdo svoje představy. Já prostě chci mít tu paletu celkem pestrou, já se umím vybrat. V té svobodě se váže i ta zodpovědnost. Je to o tom, že já nechci delegovat zodpovědnost na stát nebo jiný systém. Zároveň to ale nechci nikomu brát. Jestliže to prostě někdo chce, je spousta lidí, kterým ten systém stávající vyhovuje, tak si ho beru. Jo, to je jenom jakoby důvod, proč vlastně je tady i taková jako potom pestrá paleta, ten výběr těch lidí, výběr projektů. Protože to prostě je super si moc vybrat. Je to inspirace. Já jsem zjistil, že lidem říkat, zvedněte zadek a pojďte něco dělat, je celkem k ničemu. Ale ve chvíli, kdy to vidějí, že prostě tolik lidí, opravdu já mám šílenou frontu lidí, kteří prostě mají co prezentovat v té vzdělávací oblasti. Je nás tady hromada a nejsou vidět. Tady to je nějaký prostředek, jak je vlastně zviditelnit. Ano, je to prostě inspirace pro ostatní, aby taky něco začali dělat. Je to spojování od začátku, ten networking, hrozně silná věc. Vždycky mě hodně těší, když mi někdo pošle maila, prostě hele, našla jsem tam skvělýho parťáka prostě do týmu, šlope nám to. Je to pecka, funguje to. V realitě. Jsou to prezentace. Vlastně začal jsem někdy od 5 dělat workshopy před tou samotnou akcí, kde dostanou lidi feedback na ty prezentace dřív, než vystoupí. A fakt se to vyplatí. Už mě tady stresujeme to dokonce. To mě úplně rozhodilo teďka. Musíme udělat jinak. Je to fakt o tom, že my v Čechách moc neumíme prezentovat, takže pak je super prostě, aby si to lidi natrénovali, udělali prostě na nečisto, než potom vylezou někam mezi lidi. Že ty projekty jsou super, jsou prostě úžasný. Je za to je dobrý je prostě nějak obalit i do něčeho pěkného. A je to podpora. Je to prostě i ta podpora, že se ty lidi jako srazí na tom jednom místě a vědí, že na tom nejsou sami. Protože jako já nemám jako v úmyslu nějak nadávat na to školství a na ten systém, protože tam je hromada lidí. A je tam hromada úžasných lidí. Ale problém je, že jsou sami. Že prostě oni se tam něco snaží, prostě jsou jedni a obklopení prostě těma lidma, co tam udržují jenom ten status quo. To je umlátí. Jo. Tady já prostě cíleně oslovu, když vidím, že někdo něco dělá zajímavého, prostě pojď k nám,
tady prostě se můžeš bavit s těmi ostatníma. Je to ohromná podpora z kruha. A co dál? Už mi došel i čas. Je to Brno. Za to děkuju, jsem vyloženě dojat. A co ještě plánujeme za další formát, tak to jsou návštěvy v institucích i ve firmách, kde se něco takového dělá, co se nedá přivést sem. Takže například budou návštěvy nějaký jazykovce, kde je hodně zážitkový vzdělávání, anebo Cisco telepresence, takže to spojíme se Slovenskem, budeme dělat nějaké přednášky prostě na střídečku, aby prostě lidi zažili, jak to bude. Děkuju. Já taky děkuju. Když ty návštěvy, já jsem to úplně přesně nepostihl, jak to bylo. Občas se objeví prostě nějaká firma, co má něco psát. Obvykle je to nějaká firma s nějakou technologickou novinkou nebo něčím, co prostě se nedá úplně přemístit. Jo, třeba to Cisco telepresence, jsou prostě jako 3 obrovský monitory. Je to hodně jako, teď jsem to zkoušel právě v Cisku, vypadá to fakt pěkně, vypadá to jako kdyby si u toho jako seděl s tou druhou stranou, že prostě ten přenos je jako fakt krásný. Takže prostě se to tam budeme podívat, prostě fakt jako naživo si to zažít, ještě to spojíme prostě právě s tím, že to bude s Bratislavou, myslím, s nějakou univerzitou a hodíme si tam nějakou prostě třeba představení UFORA, představení Hubu Praha versus prostě jejich nějaký inkubátor startupový a takovýhle věci. Jo, nebo teď ta zážitkovka, která už je domluvená někdy na příští týden, nebo zážitkovka, já si to nazývám dobře, ale oni učí jazyky tak, že se u toho, nevím, stří z luku třeba. Jo, tak něco takového, nebo se tam připravuje sushi, nebo něco takového. A od toho se učí větnamština, nebo něco. Takže takovýhle návštěvy prostě můžou být zajímavé. Protože když vy třeba budete dělat nějaký takovýhle projekt třeba na univerzitě nebo něco, prostě nějaký laboratoře, něco, co je hezký ukázat ostatním. Tak jako jsem jediný pro něco takového páchat. Nějaký další dotaz? Tak se zeptám já, jestli se chystá, plánuje, kdyby do toho nějakou, to by bylo editovaný výborný, ne? No, v pilotní verzi dnešní večer. To tak je. To je jenom pilotovaný, ale Honza Šedo, který se toho ujal, tak ten to tady punktuje. Takže on je ten go-to guy na tohleto. A myslím, že to je jako normálně poběží. Bude to střídačka Praha-Brno, jsme se tak jako dohodli. Aby jsme se z toho všichni nezbláznili, networkovali zase na druhé straně, ale jako tak jednou za ty 2 měsíce, že to vyjde. Jo, promiň, jednou za 2 měsíce. To bude tak přibližně 7 týdnů asi. Jako docela. Jestli se chystáš prostě do zahraničí? No, už jako byly nějaké náznaky z Francie, že tam by měl nějaký takový koncept zájem. Takže uvidíme. Uvidíme, jako Slovensko je možná jako lepší než jako jazyková bariéra s Francií. Teď oni původím na mě mluvili anglicky. Možná to není jako, není své cený, já myslím, že to Paříž by byla jako hezká další destinace. Každopádně, to musíš taky říkat, já jsem sehnal vlastně, minulý rok jsem to vlastně financoval sám. Teď už jsem sehnal partnera Jobs.cz, protože jsem hrozně rád, že je to prostě komerční subjekt, že to není státem přerozdělovaný něco, co se nakrade jiným lidem nikde jinde. Ale je to fakt jako někdo, kdo ty peníze jako vydělal a teď jako se s nima rozhoduje, že mi je dá, protože je to dobrý. Jo, tak za to jsem fakt jako hodně vděčný, že to prostě, že to nemůžete být jako průměrný, tam musíte být prostě excelentní, abyste jako získali něco takového. Takže díky nim vlastně je nějaký rozpočet právě na takové prostory. Jako není to zázrak, jako, je to fakt jako přesně na pokrytí jako těch prostor, jako děl, takže každopádně mám byste vědět, že hlavní partner Jobs.cz je tady jako smysluplný a že prostě jako je dobře, že tam je i pro to napojení vlastně na ty vzdělávací aktivity, tak nám to jakoby zase zvyšuje nějakou visibilitu. Takže jim to dává smysl jako CSR, mě taky. Já se jako na to zase chce být dost opatrný jako kousy, jako kušnitelů a z Jobsu mám zrovna dobrý pocit. Ty nějaký další dotaz? Proč to zrovna nadchlo Job.cz a LMC? Já teda nevím nic o jejich vizi, nebo kam se chtějí profilovat. Já vím, že hodně fušují do interní komunikace firemní, že dělají, myslím, HR
fórum nebo HR kavárnu. Takže vím, že tady tím směrem a zajímá mě, jestli oni mají teda tendence jít do vzdělávání a tak. Na tom jste se bavili. Mají právě, jakoby oni tu budoucnost tam mají, jako v tom vzdělávání. A proč o to zrovna oni mají zájem, je, protože byli na té akci. Takže to se kecalo, že jako, ale to je dobrý, to bychom mohli podpořit. Tak proč jsme si dali prostě x nějakých dostavíček, ale díky bohu, že to není prostě grantový program, tak jsem musel vyplňovat nějaké šílené věci, ale byla to prostě jednoduchá smlouva.